No hned pak začneš potírat kliky a tak dále. Ne. To spíš tady ta je taková puntičkářka. Když chce, aby bylo po jejím, tak dělá různé věci. Nebo je schopna udělat různé věci. No pozor, ono určitá míra tohohle faninkovství šíleného samozřejmě pak už překračuje jaksi hranice nebezpečí výrazně. Určitě nejdřív velký obdiv a potom velká nenávist. A tenhle ten rámec má i ta hra Misery. No, ale tak je hezký, že si dostala takovou roli prototypu, jak je v Česku celkem nezvyklý, tak jsi byla ráda, ne? To jsem teda byla ráda, navíc mě jí dal člověk, který už mě několikrát dal nabídku na práci ve svém divadle, Michal Hrubý, a já vlastně oceňuji jeho odvahu, že mi takovouhle roli dal. No to je odvaha. Jo. V něčem to je odvaha, ale zase je pravda, že když se to povede, tak ten efekt bývá o to větší. Já myslím, že je dost velký. Jo? Jo. A prosím tě, jako když teda spolu zkoušíte, od 10 do 2, dejme tomu, pak spolu i hrajete třeba ještě v televizi, tak když přijdete pak oba domů, nemáte pocit, že je to nějaký divný? No, není, tak nehrajeme spolu každý den, ale my jsme spolu rádi. Jo. No, opravdu. A vy jste taková cestovatelská dvojice, jsem koukal, vy? Jo. My rádi i spolu cestujeme, takže my spolu i jezdíme společně na dovolenou, světe, div se. Ne, ale vy máte takový cestovatelský dovolený, jako. Jo. Africká republika, Ano, to my si připravujeme vždycky. A vy jste ty aktivní, takový ty aktivní turisti? No určitě. Jo, určitě ne. No, takový, ale ty, co? Ne, není to tak, že bych vyhledávala to dobrodružství za každou cenu, ale třeba náhoda nás dovede někam, kde najednou musím podstoupit nějaký sportovní výkon, a to já teda jako fakt sportovec nejsem, nesportuju. Ne. Ne, ale tak jezdíte takový ty poznávací zájezdy nebo pobytový? Poznávací. No, já pobytový. Ale teď jedu na pobytové, jedem na týden k moři, protože jsme tak vyčerpaný prací. No, ale já si říkala, někde jste na lodích jeli nebo co? No, jezdili jsme i na předloni jsme jezdili třeba na kánoji, jsme sjížděli řeku Colorado v Utahu. A já jezdila na takový kánoji Sázavu, jo. To je tak normální, tam drncáte o kameny, ale tohle bylo... A počkej, to jedete, oba se to jeli? No ano, já vepředu. Petr vzadu, Jana Hačku. Jako na jedné lodi? Na jedný lodi, dokonce na jedné lodi to spolu vydržíme. Rozumíte? No ne, a kde byl instruktor? Jako, nebo někdo, kdo to umí? No nikdo, opravdu. Řekl, tady máte loď a jeďte. Jelo jako víc lidí, ale asi 4 kánoje a 2 rafty. A to byly jako lidi? Řekli, že rafty jsou nuda, tak mě posadili do kánoje. No a tak jsem... A vy jste jeli jako kolik dní? Ne, jenom to byl takový výlet. Jo, výlet, jako hrát si na vodáky. No jako. Jasně, to já si... Já tady... Jo, to já takhle jel na slonu jednou, nebo tak. To taková atrakce, ale atrakce, to jako přestane být zábavná do té chvíle, když se z takový ty tichý vody, když se tak jako pádluje a kochá se člověk, kochá těma červenýma skalama, najednou ty uši zaznamenají takový ty peřeje. To, co no to, bude. To co známe z filmu, jo. Že jde o všechno. Že jde o všechno a teďko opravdu to přijde. Jako tam přijdou fakt ty kameny a ty jazyky a tam člověk se musí... A tak co byste dělali? Jste stejně seděli a hleděli, ne? Ne, já jsem makala jak blázen, Petr žval. Levá, ne pravá. A když chci doleva, tak musím levou nebo pravou. Tak pravou. A už jsem byla úplně tak zblbá, takže jsem jela prostě jenom po smyslu a po tom, co mi dával nějaký... Po instinktu. Jak se dostat hlavně prostě za ty kameny, za ty peřeje. No, tančíte spolu doma? Ne. To už by byl svok haus, ale... Fakt ne. Čili ideál ideálů. Co děti? Taky ideální? Děti jsou ideální, ano. Děti mám už dospělý, samozřejmě. Myslíte, máš v životě někde nějakou pihu? Jo? Mm-hmm. Děti mám dospělý, už mám i vnoučka, dcera je vdaná, bydlí nedaleko ode mě. Dneska jsem zrovna celý dopoledne hlídala, jsem jezdila s kočárem. No a čili taky všechno. Takže jsem babičkovala a syn ten studuje v Edinburgu, v magisterský studium. A takže jsem vlastně, mě zůstal ten Petr, nebo respektive mám už jenom jeho, který ho opečovávám, abych... No opečovávám, jsme slyšeli jak, jako...
abys byla tak decentní a neříkala tomu opečovávám, ale no, rozumíte si. Já zase si. Dělám jiné věci, já třeba lakuju, spravuju různé věci, vymýšlím, dělám proč, takový. Proč lakuješ? Protože mi to baví a je třeba některé ty věci udělat. Když tebe, máš dům, tak... Tebe baví si... lako? No, baví moc. Já to miluju, já to prostě dělám to dost dobře. Jako. Nejdůležitější je ta příprava, když si to člověk musí ošmirglovat nebo případně odmastit, když je to kov. To vždycky píšou na těch plechovkách, to jsem nenáviděl, odmastěte, no, pečlivě, vysušte. No, to je strašný opruh. Jsem jí nedělal. Je to teda, je to náročný, ale pak když jde ten finální nátěr, tak to je prostě... Jo, ale tak ty tam prožíváš něco náhradního na to. Ty ne, ne, určitě nátěr. Ne, nátěr, no protože to, ta, to je něco, co po mně zůstane. Ale něco ti chybí, když máš nátěr. Nechybí, nechybí, já potom vidím, že to funguje, že prostě ta lavička je krásná, třeba modrá. A máš ještě něco z těch řemeslných prací, co ti takhle uspokojuje, kromě lakování? Já třeba řemeslníkům do všeho kecám, furt jim takhle stojím za zády a no, říkám, ale tak dělá, dobře, to dělá hodně. Kromě toho lakování. Dám nebo žen, ale kromě toho lakování, jestli máš něco, co děláš sama jako. Jako z těch řemeslných prací. No tak nezdím to, jako dům bych asi nepostavila. Pak na zahradě ráda dělám. Jo. Mm-hmm. A Petr? Petr má, Petr štípe dříví, skvělé. Jako je fortelnej, jako umí, má jako je velmi, velmi pracovitej. Jo. Na zahradě dělá, no a tak. Mm-hmm. Nevím, tak jak jsem z toho tak vyrozuměl, z těch drobností, ráno vaří snídaně, pak štípe dříví, tak má takový aktivní život. Ty zatím natíráš případně. No, anebo si vyjedeme na kole, nebo na kánoji, nebo prostě plánujeme nějakou cestu, nebo se učíme texty a tak. Žijeme úplně normální život. No a teď to misery, to vám to ještě úplně uzavřelo. Tak je to krásný, ne? Tam teda ten vztah těch dvou není takhle jako ideální. Není, no. To není. A takže tam vás... si jako vyřádíme, jo. A pak je doma klid vlastně. Pro vás je krásný, že si to můžete užít aspoň na tom divadle, protože vy vlastně vůbec nevíte, o co jde. Tam je to trošku hrůzostrašný, zatímco to, co vy prožíváte, to se natočit nedá, tomu by nikdo nevěřil. Nevěřil, asi ne. Ne. Jsou velký. A no, tak, tak vy dáte dárek a sám obdivujete, jako... Mám pocit výčitek, že jako na to máte taky chuť, chcete, abych to odevřel spolu? Ne, velký skladatel, velký... Velký kuličky. Velký kuličky. No, tak velký kuličky, že ztratili tvar koule, ale... Ale to dělala maminka. Jo, to dělala maminka. Tak to máte říct. Mamičiny kuličky vlastně. No, zlato dáš si? Děkuju. Že se volizuješ, já myslel. Ne, já se volizuju tady po té limonádě. Se na to podívala, čas dělat. Tak jsem si říkal, že jsi nejedla možná od rána. Po té limonádě, že je sladká, jako, ale dobrá. No to jsem mačkal, já vždycky před pořadem mačkám, víš? To je krausináda. No, ale takže jste se bál tohohle, tak jste odešel. Teda, neříš, jste studoval tuhle hereckou? No, přímo činohru jsem studoval, za což jsem hrozně vděčný, protože asi mi to dalo velkou průpravu. Potkal jsem spousta super prostě kamarádů, spolužáků. Bylo to divoký, bylo to nádherný, spontánní, všechno. No a že jako pak bych teda posledně přestoupil na zpěv i na konzervatoři, což se neudálo a počkal jsem si až na akademii, kde jsem zůstal zaplať pánbůh jenom jeden rok. A... Jo, jeden rok jenom, ano, jenom to je zajímavý. A proč, pak jste šel ven? No právě proto, že jsem chtěl... Vám se to tam nezdálo nějak? Vůbec. Nezdálo? Ne. V čem? Ne, bylo to, protože já jsem hodně cestoval, jako co se týče i představení venku ve světě, jsem viděl různý prostě umělce. Tady máme, prosím vás, pozor, co tohle je? Tady máte umělý oči, ne? Ne, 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 ne. To jsou moje oči. To jsou vaše Mám oči? Trošku jiný oči teď, jo? Ne, to vypadá, jako kdybyste... Já jsem byl mladší, tak možná... No ne, ale tohle to vypadá, že mám dají takový, ty znáte to, ty umělý, ty? To... My jsme měli strašně dobrou fotografku, to je z mýho prvního angažmá právě v Koburku, v Landestátu. No to vypadá, že když zpíváte, že se jako poulíte tady. Vidíte to? No dítě, když držíme v ruce dynamit a když to posunete dál, tak tam by měla být fotka hned následující. No ale vy umíte takhle vykulit oči? No v té, no tak to zrovna není ten. Tohle ne, tohle je normální. To je Liška Bystrouška. Aha, tohle je Liška. No vy taky zpíváte, musíme říct, v Národním divadle, že jo? No, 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 no. Teď jsme měli premiéru Vertra, budeme ho reprízovat. Tohle je z čeho? To je Chytračka, měsíc taky z Národního divadla před dvěma lety. Aha. To dělal pan režisér Nekvasil, takovou nevšední inscenaci s včelkou Májkou, teda Májkou,
Včelku Májou. Včelku má, jako, já jsem... Tady, hele, jak se přeřeknete, tak je hned vyrblo, jako. No. Tam se mi podařilo rupnout tyhle kalhoty a odletěly mi v obě podrážky, takže to mám hezkou vzpomínku. To je z té stejné opery, akorát to byly jednoaktovky, takže tohle byla první opera Chytračka. Tam to byl Měsíc opera a to je Giovanni ve Stavovském divadle. To je ve Stavovském Giovanni, aha. No dobře, a tak vy jste teda, aby jsme to probrali, vy jste odešel ven, kde jste studoval potom? V Americe? Los Angeles na UCLA, tam jsem strávil taky, teda kratší dobu, protože samozřejmě Že vlastně jsem viděl něco, co jsem ani neviděl na těch zkouškách. Jste fejkový ohambí, musíme pomalu. No musíme pomalu. Jakože vyrobený tou operou. Vy jste jí sundal kalhotky. Kalhotky, ale předtím jsem myslel, že jí budu sundávat punčošky. Byly tam kalhotky. A proč jste sundával kalhotky? No, protože jsem musel, to bylo v režii. Jako, že bylo to, já myslel, že jste si přidal na premiéře. Ne, to já jsem chtěl si přidat s něčím hrozně, ještě takovým nechutnějším, to nebudu říkat. Ne. Ale, jo, no ale, to nedošlo už. Ale, a no. Vy jste sundával kalhotky a ona pod nima měla vyrobený umělý svoje... pohlaví, který měla na svém pohlaví. No, a v momentě, jak jsem byl do toho zažraný, jak jsem prostě vyhodl... Pardon, do čeho jste byl zažraný? Do té role. Do té role. Abych splnil vlastně ty požadavky paní režisérky. No, tak... abyste dodrbal tu znásilňovačku, jako no, vlastně. No. Tak jsem to sundal, zažral jsem se do té role a vozvalo se prostě v publiku, že jo, 2500 lidí. Tohle z toho, vypískali mě a potom ke mně přišel... Vy máte představku během představení 4 hodiny? No v téhle opeře, která trvá 5,5, když jsem na začátku... A na konci jsou tam pořád lidi? No, fajnšmekři, ano. Tam musí být malinko rozespalá atmosféra, ne? Pět a půl hodiny? Tady někdo to viděl a z Čechů a opravdu jenom fajnšmekři to vydrželi. No. A celou dobu se zpívá? Celou dobu se to musí ti stěžejní hlavní postavy, já jsem tam nehrál samozřejmě nějakou velkou roli, ale musí se to učit, že jo, stojí to velký úsilí prostě zpívat 5,5 hodiny ve francouzštině a hraje se to 6x a už se to prostě nedělá, že jo. No, to je dneska v opeře dost běžný, že se udělá prostě stažena, ale právě na to jsou i specializovaní zpěváci, že to zvládnou. A tak on je to dneska trošku taková NHL taky ta opera, ne? Že ty operní zpěvci cestují po světě, konkurzy dělají, že jo? Taky no. No a ona vyhlásí vždycky ta opera nějaký konkurs, ne? Nebo na nějakou inscenaci. Mm-hmm. Má nějaký role, který nabídne, že je obsadí podle konkurzu, ne? Taky se to děje, většinou máte nějakou agenturu nebo manažera, který u vás ví, co působí, který to vlastně sleduje v tom okruhu a prostě hledá různě v určitých jako štacích divadel možnosti a kde je zrovna třeba role, kterou umíte. No a když máte nějakou indispozici a máte jí představení? No pokud to nespadne úplně vysloveně na hlasivky, to jako všichni herci asi můžou potvrdit, tak jsme schopni hrát nebo zpívat. No ne, ale tak herec hraje, no ale ten zpěvák pak může zpívat blbě, že jo, jako nepřesně. No ale když třeba technicky to nějak vládá, tak je schopnej technikou, samozřejmě já jsem taky v určitým svým vývoji, takže nechci tady dělat nějakýho mistra. Vy jste si sám sebe takovým dozorcem rovnou, vy říkáte, tohle je pro mě dobrý, jako proto vy jste si takový manažer. Já jsem byl sám teď právě, co jsme zkoušeli toho Vertra v Národním divadle, tak tam je nějaký úsek a prostě jsem neměl toho svého kouče, který působí třeba v Berlíně nebo v Drážďanech ve Vídni. Tak jsem si sám musel zpívat doma 3 takty pořád do kolečka, sousedi tam bouchali na zeď, no, nechcem už... A co dělá ten kouč s váma, jako on vás nechává to zpívat a říká vám k tomu něco? No, taky dělá s náma třeba i na začátku takový různý, jakoby skoro jako yoga cvičení, nebo nějakou takovou soustředěnost na dýchání a na uspůsobení tónu do masky. Dobře, jo, tak to s ním trávíte plno času? No, tak je to intenzivní, ale samozřejmě vždycky tam přijde třeba jednou za 14 dní a pracuje se na něčem konkrétním, co třeba ten daný pěvec má prostě před sebou. Na kolik vám je teď let? 27. 27, no, tak to je jako to, no a co holky? Jako? Holky dobrý, já jsem teď... No, tak dík. Jako holky dobrý. No ne, protože jako máte čas vůbec se bavit s holkama? No. Jo. Máte kouče, zpíváte, zkoušíte, cestujete. No, holky taky vystupují v opeře. Jo.
jsou i ženské pravda. Role, mužské role. To je pravda, že máte taky duety. Ta paní třeba, že ta statistka je pořád moje kamarádka, protože... Tahle ta znásilňovaná? Jo, máte vztah vlastně. Máme, ne, protože já jsem se jí omlouval, potom jak přišla ta stížnost, tak jsem se omlouval za to, že prostě jsem jí tak strašně moc plácnul přes ten zadek, že jakoby z toho měla nějaký trauma a ona mě prostě objala od té doby. Objala, ona má štokholmský syndrom k vám? No jasně. No ono to šlo na 6 představení naštěstí, takže jsme to jako... 6 představení. No. To je ale strašný. 5,5 hodiny inscenace, která se nacvičuje jak dlouho? 2 měsíce. 2 měsíce. Pak se hraje 5x6, no, to je umění, že jo. No a tak vy, když to máte všechno tak koncepčně srovnaný, jaký máte koncept se sebou dál? No... Myslím tu konstelaci práce, případně rodiny, případně kde budete bydlet nebo žít. Tak já jsem si docela oblíbil tenhle styl toho, že Drážďany nejsou moc daleko od Prahy, že se dá jako zvládat tady všechno. A to mi samozřejmě vyhovuje a potom je v budoucnu taková varianta, že prostě člověk může hostovat, že není v tom stálém úvazku, v tom stálém angažmá. A vy tam jste, že jo, v Drážďanech? Ano, jako by v úvazku v Jung Ensemble, což je pro mladé pěvce do, řekněme, 32 let, že mají možnost prostě... Takhle, pěvec je mladý do 32? Pro ně jo, no. Ale občas se stává, že dají nabídku sopranistce na Mařenku z Prodané nevěsty v 25, říkají, že je moc mladá a v 28, že je moc stará. Takže... Jo, tam se musí trefit ten timer. No, tak záleží, jak vypadá, no. Záleží, jak vypadá, ale občas je to drsný teda. Tak opera je, jak si to je, řehole a pak jsou ty kytky a ovace, no. Je to nejenom v tom, jako, že člověk jezdí to NHL, ale NHL je to opravdu v tom... V tom jako držet ten krok. No. Tak taky se objeví třeba nějaká faninka, že jo, tady jsme se o tom bavili se Zlatou, znáte to, ta pak chodí na každý představení. Jo. V mém případě... Zlata pokivuje. Jo. Ne, pokivuju, mě vlastně mojí faninkou byl třeba Michal Hrubý, který chodil na každý moje představení v divadle na Vinohradech a říkal, až budu mít svoje divadlo, tak v něm budete hrát. A je to tak? Jsi měla kliku na fanouška. Krásný. Já měl jednu, tam mě chtěla zastřelit taky. Já měl spíš toho Stephena Kinga. No ale ne, že ono pak se to trošku promění, tak v té pěvecké kariéře to pak je důležitý, ne? Nebo se to musí někdy vyřešit, protože tam je konkurence ohromná, ne? No velká, poměrně velká, právě těch mladých lidí. Ono si spousta lidí myslí, že ta opera je jako interesována starším publikem nebo s lidma, co jsou starší, ale paradoxně prostě mladí pěvci už od těch 19-20 prostě jedou a jsou to úžasní jako umělci. Jo? To bylo dobrý. To budu doma zkoušet. No to bylo dobrý. Teď jsem to pochopil teprve, proč se to dělá. Bylo to dokonce lepší než ten normální tón. Jasně, ale tam je nejhorší na tom, že vlastně je zejména v Čechách je taková ta tradice, že každý kantor si hájí svýho žáka a svůj způsob školy a tohle. No. A nejlepší na tom je, že prostě jeden zpívá takhle, jeden takhle, druhá takhle, myslím ty mladí ano. pěvci. A prostě no jo, to je od Květákový, no jo, to jo, je... Jo, že se poznají, to jako je od koho? Aha. Jirkovský nebo něco. A, prostě, a vy jste co? Já se nepovážím říct, jako ten můj profesor z té Ameriky je Rus, ale přitom zpěval italský repertoár, Vladimír Černov, známý v Metropolitní opeře a zpěval po celém světě. No a vlastně to je takový jako můj vzor. Hmm. Samozřejmě na začátku to mě vedl otec, nebo byli prostě jak rodiče byli v tom divadle, tak jsem k něm zlížel a i pan Václav Zítek, který zpíval velmi ušlechtile. A to je to trošku nasazují samozřejmě libozvuk a když zpívá člověk lirickou věc, tak tohle je samozřejmě moc. Přijde ta lirická věc, tak já vím, ta opera, to je věda, on je to krásný a ta změna toho tónu, jako člověk to slyší nebo vnímá tu změnu, ale tak si tak vždycky říkám, kdybych byl operní pěvec, což by mě nevadilo, tak že jdu na tu lirickou pasáž třeba a teď musím proměnit, že jo, ten výraz v tom hlase, ne? No jistě. Musím držet ty noty teda. Ty tóny, tak a jak mají být. Taky asi text a prožitek, což je podstatný. No, to není problém pro mě. Jo, no jasně. Text a prožitek to já dělám jsou taky. Na to dobrý herci, ty, co mají, jako jsou herci, tak... Jo, text a prožitek dělám pořád. To by režiséři byli s vámi Ale teďko, ta proměna toho, to si trénujete, tu proměnu třeba na ten lirický tón?
Tak jde o frázování určitý. Každá role nebo dílo obsahuje nějakou specifikaci. Ne, to vím, ale našel byste nějaký kousek, kdybyste mi to ukázal? Takovej, že byste to zaspíval jako rovně a pak liricky. A kousíček jenom. No, liricky. Neřiv normálně, tak jako bez citu. No, a dobře, pak liricky. dobře. Tak jo, tak když už teda takhle jsme... No, je to taková malá škola, opery dáváme jí zdarma. Tak dobrý, tak jako normálně. Когда бежишь домашним кругом, я ограничить захотел. Добрый. А теть? Когда бежишь домашним кругом, я ограничить захотел. Когда б не быть отцом, а так далее. Ну, шкода, что это русский, мне то маленько вирушило. Já vím, no. Za to nemůžete, mě to ruší, to no. To je Onegin, to je moje... Já vím Onegin, já hned vidím vojáky, no, já za to nemůžu. To je moje trauma. Ani ta liričnost v tom hlase vám nějak... Ne, ta jako byla to, dobrá, jo, to jo, ale tak jsem si říkal, jako mírnější voják tohle, no. No, když potom se zpívají nějaký tvrdší věci, třeba jako Boris Gorunov... Ne, to bych nechtěl ani, ne. Já měl Gorunova ve 68. tady, hele. Tak to je trauma zase moje, no, ale já to chápu a mám velký respekt a úctu k ruským pěvcům a opeře a skladatelům a umění vůbec, o tom není pochyb, ale já jsem chtěl vidět, také ten příklad, to mě zaujalo, no. Protože jsem si říkal, to vždycky kritici píšou, že jo, jak to vyjádřil, nebo podal suše a takový, já si říkám, jak jste na to přišli, jako. Já také to poznám. No, ale já nevím, jak ti kritici jako na to přijdou, když nemají se zpěvem vůbec nic společného, ale to je zase jiná kapitola. To je jiná kapitola, oni to píšou, on to skoro nikdo nečte, tak co? No. Právě jsem jim chtěl objednat, vždycky si hraju občas na, jako taky na agenta tady v republice, jakože občas jako mám tu touhu, jakoby třeba dohodit nebo doporučit pěvce, tak jsem právě dostal nápad, že bych třeba doporučil pár kritiků, aby jako se zúčastnili konkurzu Národního divadla, že by jako tam něco začali zpívat, jo. Že by jako jsme aspoň viděli, jak zpívají. No, to byste viděl, ale podívejte, to od nich nemůžete chtít. Oni jsou kritici, oni mají být ty odborníci a jejich hlavním posláním je napsat vám, co vám chybí k tomu, aby to bylo dokonalé. Hmm. Kdyby to dodržovali, byl byste jim vděčný. No. Ale oni napíšou, hned první věta je urážka a pak už to pokračuje. No. Ano, to jsou urážky. Že jo? Kolikrát teď, zejména prostě... Určitě. A v Německu taky? Taky asi, ne? Právě, že tam já jsem se s tím jako nesetkal. Že zatím teda, i když jako byly hrozné scény a nechutné znásilňování, tak prostě zatím teda konkrétně, co se týče mé osoby, tak jsem na to nějak jako neměl. Nepadnu. Ano. Ale... To nebylo špatný. Jo, to zlatě se to líbilo. Mně se to líbilo i ze zadu. Já myslím, nebo dokonce jsem to někde zachytil, že většina publika u vás jsou ženy. Muži taky, ale většina jsou ženy, že jo? No, ku podivu, mužů je tam tak 30%. 30%. Hmm, ale jo, tak no to jsou furt ženy. To jsou ty, co se jim nepovede, ty ženy je setřást, tak ty se tam dostanou. Ale vy máte vystoupení jaksi svoje, s kterým vystupujete a jezdíte a tak dále. A pak děláte i vlastně pro soukromí objednávky, že jo? Čili kdybych si vás objednal jaksi na svůj večírek, tak vy se takhle dostavíte. Tak nějak se takhle dostavíme, no. A uděláte vystoupení na 4 hodiny? Uděláme 15-20 minut. 15-20 minut. Záleží. A koukal jsem, že jste dělali casting, protože jste scháněli nějaký další nový členy, nebo co? Tak samozřejmě. Ty byste jako, to přidat k nám? Pane, ne, to nám? Ne, ale jestli jste jako opotřebovaný, nebo potřebujete další? Tak potřebujeme se rozrůstat. Jo. To vypadá, že to tady budeme dělat celá země, bude v burlesce tady. Ne, ale tak... To mě dobrý. Zažili jste už taky, že byli z vás pohoršený někde, že to brali vážně, jako že to je nestydatý. Nevím, jestli byli zrovna pohoršení, ale mělo to vždycky dvoje ohlasy. Buď je to dobrý, nebo to je špatný. No tak ale to je standard. Vždycky jsme slyšeli větu, toho jsme nečekali. Tohle jsme nečekali. Ne, tak také, on je koncipovaný jaksi k divákům, to, co jsem viděl já, je jaksi jiný příběh. Poněkud. Já na ty pánský šatny nejsem takový fanda zase, jako, ale zase se mi to líbí a tohle to mě vůbec nenapadlo, že si vás objedná vlastně takhle klidně nějaká dáma, že jo? A ona byla jako podnikatelka, co ona dělala? No, jo,
Jo. No, ono totiž... Kolik jí bylo teda asi? Ježiši, je mladá, 18 let, plus mínus. Jo. Plus? No to v 18 by na to neměla ještě, aby se jak nezvala, no, ale... No a teďko, dáma, abyste tam dělali tohleto takhle? Dělali jsme samozřejmě jinou variaci té show. Máme asi čtyři nějaký druhy, kde v zásadě je to komediální, kabaretní, a pak máme akrobatickou. A můžete jí zapojit taky do toho? To bývá dobrý. No někdy to děláme, no. Jo, že třeba máme ještě někdy sola naše a tam někdy zapojeme i ty diváky do toho čísla. Třeba já jsem viking, že jo, tak obětu bohům. Že zapojíte diváky? No, no. No když jsou to ty ženy, tak oni se někdy rádi zapojí, ne? Jo, jo, mám velkou úspěšnost. Úrazy nebo něco nehrozí? No ano, hrozí, no. Třeba odřeniny, že jo, co on si změl ty. Jo, jste se odřel, no. Jo. Když vystupem třeba na koberci. A co jste dělal? Mně bylo řečeno, že mám takovou blbou karmu, že já si z každého představení něco odnesu. Jo, no. Tak to máte fakt asi blbou karmu. Mám. Se na každém představení zraníte? Jo. A teďko to vybavení, jako kostýmy, tomu nechci říkat, ale... Jako nám to stačí? Tak to máte na to koncept nějaký, nebo co koupíte, to nosíte, nebo máte někoho, kdo vám to navrhuje? No, ono existuje většinou takový návrh a pak se snažíme docílit toho návrhu a ne vždy se to podaří. Jo, je koncept a pak se to zkusí zrealizovat. Tak víme, že to jako nejde. Jo. A musí to jít jinou cestou. Ono to nejde, protože je to moc drahý. Michal se vždycky vymyslí, aby to bylo samozřejmě honosný a tohleto. A nejenom proto, ono to třeba nejde, že si něco vymyslíme, je to hezký, ale ono to nejde rychle svlíknout, kdy potřebujeme. Aby jsme to neroztrhli. Co se nám stalo, kdy Honzík nedošlo. Opravdu roztrhnul vestu a uvědomil si, že ji nemá tohle rozepnutou a roztrhnul to, jak noflíky letěly až mezi lidi. To mě nedošlo, vy se potřebujete rychle svlíknout. Ano. Jo, jo. To je jako... Já už jsem se jednou svlíkal. Já to znám. No jo, to mě nedošlo, to má takovýhle zvláštní jaksi peripetie ta práce. A na druhou stranu i tam hrozí rizika, že jo, aby to bylo decentní. Rozumíte? Samozřejmě, aby to bylo vkusný. No, tady jako zezadu to byla nakládačka. A teď, kdyby se někdo nedopatřením otočil, tak jako... No, ono není... No, že by to bylo jaký hnusný, jako ono není, to... Není někdy to nedopatření, ale nám se stalo, kluci, když dělali ty ručníky, tak na jednom představení měli obrovské ovace. A já jsem si říkal, co oni tam dělají? A potom jsme to viděli se záznamu a oni jak dělají takhle těma nohama, tak ten jeden tomu druhýmu nadhazoval ten ručník tou nohou. A nikdo to nevěděl. A to byl ten kolega Kudákovi tady. Takže, no, tak... takže to byl i drasťák možná zepředu. No hele, lepší ovace, než by byl pískot. Taky pravda. No, ale ne, tak je to tak na hraně delikátní, protože stačí málo a může to být jaksi... neestetický a zase na druhou stranu určitá dráždivost tam být musí, takže...